Čau, dnes lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a je to tady lidi, konečně je to tady, máme tady halloweenský event v Pet Simulator X-kovým, co můžeme dostat? Jeden dáreček, když to budeme hrát jednu hodinu, OK, to mě zajímá, co to bude, candiesky jsou tady, standardní halloweenský peti, yes, těším se, co tam bude, event huge pet, že by nový hugeové, halloweenský upgrade, halloweenský questy, pumping cut hoverboard, nice, novej hoverboardíček, úplně zadarmo, obrovská pumpingovačka, to tady byla minule, halloween makeover, element, exclusive a nějaký fixíčky, OK, jdeme se na to podívat, hrozně se těším. OK, jsme tady respawnutý a my se jdeme na začátek podívat, co je tady novýho. Podíváme se do tohohle a máme tady ty gifty. Ty gifty si můžete koupit za 1200 Robloxů, anebo jak je tam psáno, dostanete, když budete hrát hodinu tu hru, tak dostanete jeden, opakuju, jeden gift zdarma. Víc jich nedostanete, ale aspoň jeden, takže kvůli tomu se ta hra aspoň vyplatí hrát, protože jak si povíme dál, není tady skoro nic novýho. Tak jo lidi, hrajte hodinu, dostanete jeden dáreček, jsou tady dva nový hugeové plus tyhle ty jejich malinkatý kopie, abyste viděli, jak vypadají. Ty hugeové za vámi lítají, takže jo, kvůli tomuhle se to vyplatí. Já tady ukážu, jak dostat vlastně tři gifty zadarmo. Ty gifty dostanete úplně jednoduše, zapnete si dva accounty a plus jeden budete mít na mobilu, takže tři gifty musí dostat každý zákonitě zadarmo, když bude chtít. Prostě můžete jim mít samozřejmě milion, když si zapnete a vytvoříte milion accountů. Plus nám tady přibyly nový exkluzivní vajíčka, které je nejhezčí. Asi tenhle ten zeleňáček je hezký. I když na něj je větší pravděpodobnost, mně se ten zelený asi líbí víc než tenhle ten červený ohnivej. No možná, když to uvidím potom naživo, tak to bude úplně jinačí. Tak tohle to je všechno. No a my si skočíme tadyhle do této krásné budovy, jdem se tam podívat. No a já vám tady ukážu moji reakci, když jsme byli na livestreamu včera, co jsem na to říkal. O můj bože, Halloween 2020 kompletní. Nice. A ukaž mi ty mazloně, oni jsou stejný, ne? Bože, oni jsou stejný, já jsem to říkal. Ježíš, já to říkal, lidi, je to úplně stejný. Je a Jack Ripper to vyhrál. Proč? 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 Teď je to úplně stejný, ale přidal, jak jsem vám dal hlasovat. Tak oni tam dali repra. Bože. Na tomhle tom dělali 14 dní, nebo kolik jako, to Preston přijel z dovolení a řekl si, hele lidi, asi bude ten Halloween, oni chtějí update, tak jim tam přidáme jednoho novýho huge. Bože, proč? No a teď se budete ptát, jak dostat tenhle ten hoverboard. Jo, tenhle ten hoverboard je ve hře, můžete ho dostat úplně zadarmo. Potřebujete ale mít jednu malinkatou věc splněnou. Potřebujete být v hardcore světě. Když nebudete v hardcore světě, tak to nefunguje. Jak se dostat do hardcore světa? Potřebujete mít hotový mastery na 25%, abyste mohli potom do Voidu a z Voidu vás to teleportne do tech světa. Takže jdeme do tech světa, jak jste si mohli všimnout, já už ho mám. Máme tam 4 questíky. První musíte otevřít vajíčka, ty nejobyčejnější, potom natěžit 3 miliony candy coinů, potom otevřít 25 vajíček, tam kde jsou ty huge petové, no a poslední, což asi pro někoho bude těžký, pokud se ještě neví, jedna malinkatá fintička, která je, když půjdete na server, kde je málo hráčů, tak je velká pravděpodobnost, že v pixel světě bude pumping a rovnou si to vytěžíte. Takže hledejte servery, kde je co nejméně lidí a doufejte, že všichni nemají otevřený kompletně světy. Takže když najdete člověka, kde je jenom jeden server obsazený, tak se na to teleportněte a doufejte, že tam zůstaly nějaký pumpingy. Já se podívám, tady vypadá, kolik je, tady je milion lidí, takže tady to asi kluci a holky budou mít otevřený. Koukneme sválně do pixel světa. A je tady nějaká, ne, je tady, hele, neuvěřitelný, mám štěstí, podívejte se lidi, jak tohle to prostě easy peasy metal easy funguje.
krásný tři pumpingovky na vytížení, takže už rázem by vám chybělo se napojit do dalšího světa a tenhle ten quest můžete mít hotový klidně do 30 sekund, nebojím se to říct prostě, do 30 sekund máte hotový tenhle ten quest. Hele, tam je další, oni jsou tady všechny. 1, 2, 3, 4, takže jedna by chyběla. Já jsem si tamhle tý nevšimnul. Takže, jak vidíte, i můžete jít na plný server, je to úplně jedno. Random, nehledal jsem prostě nic a teleportlo mě to. Ale lidi Pixel svět moc otevřený nemají. Já otevřený mám, já tu hru hraju. Dá se říct, že jsem ji opět zase dohrál, nic pro mě novýho tady není. Maximálně budu zase stát u vajíček a budu si je otevírat. A jo, jako, prestne. Opravdu, jak jsem říkal, dal se jste tady spamnula, takže bychom to měli mít kompletní hnedka, jo, na spawnwordu. Jsem si pojel na spawnword, jestli ji tam rychle najdem. Spawn mini většinou. Koukneme, jestli ji najdem, nebo jestli ji někdo už vytěžil. Tak, kluka, naskákej. Tak co, našel ji někdo? Tady všichni běžej, takže bude úplně někde vzadu, nebo se ještě nerespawnula. Yes, mám jí tady, mám jí vytěží kluku. Jo, tak mám to. No já si jdu zpátky do svýho světa, protože tam jsou ještě 4 a ten úkol bych měl prostě hotový. Jo, úplně easy. No jo, napište mi klidně do komentářů, co si o tomhletém updateičku myslíte. Samozřejmě, kdyby někomu padnul ten Jack Rapper, tak napište, rád bych ho viděl naživo. A to bude všechno pro tenhle ten díl, tak jo lidi, mějte se krásně. No a mějte se krásně. Ahoj.